Ještě před začátkem videa bych rád poděkoval lidem, které můžeš vidět na obrazovce za jejich finanční podporu mého kanálu. I díky těmto lidem mohlo vzniknout dnešní video. We're coming to you live from Detroit, where thousands of androids are marching through the city at this very moment. The leader of the deviants, the one they call Marcus, is at the head of the march. Čau čau, já tě vítám u dalšího dílu ze hry Detroit Become Human. Rychle jsem tady skočil do ukázky, dokud se mluví. Lidičky, hned se vám vrátím, jak tady skončí ukázka. OK, vypadá to, že jsme u konce, takže s Markusem jdeme na pochod k těm táborům, kterým jsme minule se rozhodli, že půjdeme pochodem, že nebudeme žádný násilí, že nebudeme přepadávat. Doufejme, že veřejný mínění se k nám přidá, že se k nám přidají obyčejní lidi a že do nich armáda nebude, nebo spíš na ně armáda nebude žádným způsobem útočit. Jdeme na to, myslím si, že se pomalu blížíme ke konci hry lidi a má to mega atmosféru, je to super a hrozně jsem se na tohle těšil. Je tady vidět náš Markus vepředu a kolik androidů za náma jde. No za stolik jich není, čekal jsem jich možná o malinko víc, ale ta armáda, jak je tam připravená. Já jako trošku se bojím, že to tady nedopadne dobře. No uvidíme, jsem zvědavej, k čemu se tady bude schylovat, k čemu se schyluje, víme, jako jo. A se schyluje k velkému problému, ale spíš jsem zvědavej, jak to vyřeší. Krásně nám do toho sněží, wow, ta atmosféra je super. Ta atmosféra, tahle hra má super, i tyhle ty pohledy těch kamer jsou jako fajn. Nad náma lítá dron, OK. Tak co, běž Markusy. Ale běž, jdeme. Nestojíme. Už bychom něco mohli aspoň začít křičet, nebo něco by se mohlo začít dít, ne? Budou do nás střílet, nebo budeme vyjednávat, nebo... Co se stane? Tam před náma klich vojáků. Přichází okamžik pravdy. Wow. Musíme říct, že jdeme v míru. Připravit? Cože, oni nás budou střílet? Hej, to není dobrý. To není vůbec dobrý. Ale jsou tady novináři. To je to, co jsme potřebovali. Aby tady byli novináři. Aby vědělo se o této akci. Míru milovně vyprovokovat nerozhodně. Míru milovně. We don't want confrontation. We are protesting peacefully. Oni do nás najedou? Ne, oni nás obklíčili. OK, on nás není moc. On nás fakt není moc. No to není. Rozhodně klidně obvinit. Ale já bych to dal klidně. We ask that you release all androids detained in camps and cease all aggression against us. We are peaceful. We will not resort to violence. Yes, yes, yes. But we are not leaving until our people are free. Teď jsem zvědavý, jestli do nás jako pustí nebo ne. Jako něco mi říká, že do nás budou střílet. Že to není úplně OK, co se teďkom děje. Mám jít jako dopředu, jo? Tak jdem. Myslím si, že dojdeme tamhle pár kroků a spustí se palba. Přesně. První padli. What? Jak nás tady kosí? Jdeme, to projdeme. Pokleknout, posadit, zvednout ruce, pozvednout pět, zvednout ruce, trojka. Znamení toho, že se vzdáváme. Are you gonna open fire on unarmed protesters? To už i těm vojákům musí být divný. Zastavte. Oh, něco se děje. Yes, Michael, we are less than 100 meters away and events are unfolding as we speak. We will continue to bring. Něco se děje, tak řekni, co se děje, kámo. Just Douglas Channel 16. Michael, back to you. Marcus, what do we do now? Co teď, no? Hold out. Musíme vydržet, to je dobrá zpráva. Connor, teď nás přepnou na Connora, teď, když tam máme takovouhle situaci, OK. OK, tak co máš v Connore za lubem? Hotel, ne, Hard Plaza, aha, já jsem četl hotel. OK, tak, máme tady proskoumat, takže to proskoumejme, najít, počkat, najít co?
Najít výhodnou pozici. Najít výhodnou pozici k čemu? Ne, je to jasný, on má sebou kufřík. Já vím, jak je to v každém americkém filmu, když jde někdo na střechu s kufříkem. Já vím, jak to tam bejvá. On nás jde zabít. Ne, ať tam jsou housle nebo něco takovýho. Connore, prosím, nebuď magor, prosím. Ne! Já se budu muset rozhodnout, já se fakt nakonec budu muset rozhodnout, jak to s tím Connorem uděláme. Jestli Marku se zastřelíme, anebo ne. To ne, prosím. Wow, Dčko, OK. Ne, lidi, nenuďte mě k tomu. Shouldn't do this, Connor. Yes, pojď zastav ho, prosím. Keep out of this, Lieutenant. It's none of your business. You're gonna kill a man who wants to be free. That is my business. It's not a man. It's a machine. That's what I thought for a long time, but I was wrong. Deviant's blood may be a different color than mine. To je hustý, lidi, co se děje. Ale to je fakt hustý tohle. Přátelsky agresivně, uvážlivě, výhružně. I'm going to accomplish my mission, Lieutenant, whether you like it or not. I advise you to stay out of my way. Then one of us is gonna have a problem, Connor. Because I don't intend to let you have your way. Agresivně. Pojď. What's up, Lieutenant? Ran out of whiskey, so you came here looking for trouble instead? Oh, very nasty, Connor. Is that the best your super program can do? I thought you were more sophisticated than that. Jako úraz do nás hezky, no, nemůžu nic říct. Step away from the ledge. Ne, neustupujem. Zastrašit. Snažně poprosit Hankův syn. Jo, jdeme na city. I know what happened to your son, Hank. Hankův syn. It wasn't your fault. A truck skidded on a sheet of ice and your car rolled over. Little Cole had just turned 6. Shut up! Don't you talk about my son! Trvat na svém. Pojďme. He needed emergency surgery. But no human was available to do it. So an android had to take care of him. Poor Cole didn't make it. An android killed your son, Hank, and now you want to save him? Jo, takhle, aha. Hustý. Cole died because a human surgeon was too high on red ice to operate. All this time I blamed androids for what happened, but it was the human's fault. Him in this fucked up world where the only way people can find comfort is with a fistful of powder. Ty brďo, hej, to je vypjatý, zautočit, jdem do něj. Jdem do Henka, já musím splnit úkol. Dčko. Já jsem to nestih! Jdem do Henka, kámo, musím, protože s tím Connorem prostě musím splnit úkol. Esko, dobrý. Dčko. Esko, yes, to je bitka, to se mi líbí. A co mám dělat? Mačkat, já jsem to nestih. Esko, Dčko. OK. Kdo z koho teď? Tyjo, ten Hank se nezdá na svůj věk. Ne, já se nestih ani jedno! Já se, než jsem se rozmyslel, tak mi skončil čas. Au. To muselo bolet, já se na to prohraju, ne? Dobrý. Au. Sorry, Henku. Android nemůže zabít člověka. Tak co udělá? Zachránit Henka. Android nemůže zabít člověka. Kim,
won't stop me from accomplishing it. Dobře jsem se rozhodl. Dobře jsem se rozhodl. O, dečko, dečko! What? Wow, já jsem neměl ruce na klávesnice. Wow. Teď se mám jako rozhodnout, jestli vystřelím, jo? Zbraň je poškozená, OK. Takže střílet nemůžeme. Já doufám, že ten Hank přežil, já doufám, že to nějak rozdejchal. Já doufám, že ten Hank to nějak rozdejchal tohleto, ale spadlo to z velký vejčky, kámo. Tak, jsme s Alicí na nádraží a máme tady autobus do Kanady. Super. Všechny odjezdy jsou zrušeny. Takže musíme sehnat jízdenku. Hele, prorozhlídneme se. What are we going to do? Najít jízdenky, anebo... ještě tady další možnost. Tak jo, porozhlídneme se tady, co máme za možnosti. Skenujou lidi. No tak jdem, od nich se musíme držet dál. Celkově od vojáků. Kam jdeš, Alice? Ale dítě. I think Oliver likes you. Oliver. Is she yours? Yes. She's adorable. That's it. Got the sandwiches. I called your mom. Let's get going before we miss our bus. You got the tickets, right? Yes, honey, in my bag. Great. Let's go then. Naschle. Já jsem to tušil. Já jsem to úplně tušil. Já jsem to úplně tušil, sebrat. Já jsem to úplně tušil. Lístek prostě. I'm sorry. Oh my god, I am so sorry. I was shit. Shit, I don't believe it. I don't know what happened. You could have lost them. Did you have a good look in your bag? They were in my backpack. The envelope must have fallen. Fuck. A já teďko prostě buď budu muset dát, nebo ne. Excuse me, you didn't happen to see a blue envelope somewhere, did you? It has our bus tickets in it and... Never mind. No jasně. Lidi, já nevím, já... Takhle. Když jim je dám, tak jsme v pytli, si myslím. Tak to nebude dobrý. Máme tady jednoduchý rozhodnutí před sebou. Co se jim může stát, když nebudou mít jízdenky na autobus? Neumřou, přežijou, pojedou jindy prostě. Obstarají to jinak. My teď jsme získali jízdenky na autobus a jim je nechci dát. Nebude je to stát život a nás by to život stálo, takže já jim je nedám. Takže dvojka. Ponechat. No. Sorry. What are we gonna do? We can't stay here. Vás to nebude stát život. Vrátit jízdenky, ponechat jízdenky, žádný takový. Stihnout autobus. Pojď, musíme do davu. Kudma se jde na autobus? Kudma se jde na autobus? Halo? Jsem prodrat těm vojákům, že jo? Bacha, bacha, jdu, procházím. Ukázat jízdenky. Yes, pojď, to víte. Nezastavuj nás. Nekontrolujte nás, prosím. To už vyjde. To už vyjde. Nastoupit. Jsme tam, lidi. Jsme tam, doufám. Nic, najdou si jiný jízdenky. Ne. Ujistit. Neumřou, proč by umírali. Jako what? No, of course not. Na co by jako umřeli, halo? Ty to nejsou androidi.
Jako nevidím důvod, proč by měla ta rodina zemřít, jo? To nevidím. Jsme v autobusu do Kanady, lidi. Je to dobrý. Je to v pohodě. Tak jo, aspoň jedna část dopadla dobře, jo? Zachovali jsme se nehezky, já vím, ale já jsem musel. A je jsem tím nějak neohrozil. Takže já si myslím, že v pohodě. OK lidi, hele, já si myslím, že tohle to si necháme na příště. Necháme se to na další díl, jsem zvědavý, jak to teďkon s Markusem bude pokračovat. Já bych tady pro dnešek ukončil a doufám, že se vám dnešní videjko ze hry Detroit Become Human líbilo. Pokud ano, tak tam určitě nezapomeň sázet like, no a napiš mi do komentářů, jestli jsi se s tím Henkem rozhodl dobře, protože já teď tak nějak nevím. Zatím se lidi mějte pěkně, ať se vám daří a čau čau.